si myslím, že tahle akce je jedna z nejlepších akcí, kde jsem přednášel. Myslím, že tady byli kvalitní lidi. Byli tady lidi, kteří opravdu poslouchali, měli zájem, ptali se. Co se týče jakoby Plzně, jako když jako lokace nebo tak, tak Plzeň má tu výhodu, že je velmi blízko Německa a myslím, že by to taky měla využít. To a tuhle strategickou pozici. Odnesl jsem si spoustu nových kontaktů, poznal jsem tu další zajímavý speakery, dozvěděl jsem se zase pár informací, které mě osobně posunou někam dál a dál jsem tu potkal i spoustu dalších úžasných lidí, kteří sice nemluvili, ale můžu si s nima relativně dlouho povídat o tom, jak chtějí začít podnikat, nebo jak už podnikají a jaké zkušenosti z toho mají. Zatím jsem narazil na zajímavé lidi, zajímavé kontakty a kdybych ty kontakty měl před svým vlastním začátkem svého vlastního podnikání, tak bych začal určitě jinak a dneska by byl jinde. Určitě bylo tady plno zajímavých lidí a odnášel jsem z toho, že jsme se docela dlouho snažili nebo snažíme se prorazit na německý a na evropský trh a doufám, že tenhle ten business hotel nám pomůže v tom se tam uplatnit a naše výrobky tam prezentovat. Nebojte se do toho jít, ale nabírejte zkušenosti. To znamená, poučte se, zkoušejte, ale zároveň koukejte okolo sebe, studujte a povídejte si s lidmi. Choďte klidně na takovýhle akce, získávejte zkušenosti od jiných, kteří si už tu cestu museli prošlapat a projít a učte se jak z jejich úspěchů, tak i z jejich chyb. Tomu konkrétně téhle akci dopřeju, aby měli ještě víc uživatelů, respektivně audience, aby byla větší. Protože se fakt myslím, že to je dobrá akce. A taky ty speakery, které jsme dneska měli, byly velmi zajímavý z různých oborů. A rád bych jim jakoby přál, aby se ta akce rozrůstala aby se rozrůstala a vyvíjela. A já si myslím, ještě jedna věc, velmi zajímavý je to jméno. Business Hotel se mi hodně, hodně líbí. Je to cool věc. Včera jsem to dokonce na Twitteru přeložil do angličtiny. A dobrý, jsem velmi, velmi nadšený.